Zdravím vás a vítám vás u mého dalšího videa, kde se opět budeme bavit o investování. V jednom z mých minulých videí, které doufám, že jste viděli, jsem mluvil o investování do podílových fondů. Mluvil jsem o tom, co je to podílový fond a jakým způsobem se dá investovat do podílových fondů, co přesně to obnáší. A dneska bych chtěl mluvit o něčem, co je podílovým fondům tak trošku podobné, možná o trošičku o level výš, a je to takzvané ETF. Pokud jste ještě tuto zkratku neslyšeli, tak já bych vám dneska chtěl vysvětlit, co to ETF je a ve srovnání s podílovým fondem, jaké jsou výhody, nevýhody a spíše rozdíly v investování od podílových fondů do ETF. Takže, abychom si řekli, co to ETF je, tak ETF je pravděpodobně to nejlepší, co na Wall Street za posledních několik desetiletí vymysleli. Jde o investiční nástroj, je tohle zkrátka Exchange Traded Fund. To znamená opět stejně jako podílový fond, je to nějaký fond, nějaké uskupení, firma, která vybírá prostředky od drobných investorů nebo institucionálních a tyhle prostředky potom nějakým způsobem dál investuje. To je v podstatě hodně podobné na podílový fond. Pokud jste pochopili, jak funguje podílový fond, tak ETF de facto funguje hodně podobně. A tady si ukážeme, jaké jsou rozdíly oproti podílovému fondu a ETF. Tak to, co není rozdíl, je v tom, že jde o diverzifikované portfolio. To znamená, stejně jako podílový fond investuje do určitého třeba odvětví nebo do něčeho specifického, tak stejně tak ETF. To znamená, ať už investicí do podílového fondu, tak do ETF už automaticky diverzifikujete svoji investici. Už to, řekněme, neskřívíte na jednu kartu, buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale máte diverzifikované portfolio. Protože stejně tak, jako najdete u podílových fondů, já nevím, podílové fondy, které investují třeba do asijské ekonomiky, tak stejně tak najdete ETF, které investuje také do asijské ekonomiky. Jestliže se vám investujete do podílových fondů, do podílového fondu, který investuje do japonských akcí, stejně tak najdete ETF, které investuje také do japonských akcí. To znamená, tohle je hodně podobné. Je to prostě diverzifikované portfolio. Abych vám ukázal něco konkrétnějšího, tak já mám tady třeba seznam společností, jejichž akcie má nakoupeno ETF, které je zastoupeno takzvaným indexem SP500, to je 500 největších firm ve Spojených státech, a toto ETF má nakoupeno investice těchto 500 největších firm. Jestliže celé ETF je 100%, tak to samozřejmě vychází, že v průměru by na jednu firmu mělo být 0,2%. Je to v průměru, protože někdo má víc, někdo má míň. A můžeme si tady ukázat, že samozřejmě pokud byste investovali do tohoto ETF, tak se stáváte si i akcionáři z všech těchto 500 společností. Je zde Apple, Microsoft, General Electric, Facebook, Google, Gilead, Walmart, Philip Morris, je tady Alexion Pharmaceuticals, American Express, FedEx. Jsou tady firmy, které v podstatě možná ani neznáme. Tyson Foods, Mattel, Tiffany, Allegion, Hasbro a tak dále. Prostě 500 firm. A tohleto je seznam těch podílů v tomto ETF a stejně tak tohle najdete u podílového fondu, stejně tak tohle najdete u ETF. To znamená, investicí do obou automaticky získáváte jakoby diverzifikované portfolio. Ten obsah je de facto hodně stejný. Rozdíl je v tom, že s podílovým fondem, do podílového fondu se investuje. To znamená, vložíte tam peníze a nějakým způsobem v čase, nechci říct čekáte, ale v čase předpokládáte, že dojde k navýšení té investice, a kdybyste potom chtěli získat zpátky za to peněžní prostředky, takže získáte víc. To znamená o nějaký úrok nebo výnos navíc. S ETF můžete dokonce obchodovat. Je to právě díky tomu, že v podílovém fondu získáváte podílové listy a v ETF získáváte akcie. Já se ještě k tomu přesněji dostanu.
A hodnota podílového listu, respektive podílového fondu, se určuje jedenkrát denně. A i ta likvidita samozřejmě je úplně jiná u podílového fondu a u ETF. ETF je mnohem více likvidnější. Protože jestliže se podíváte na svůj účet u podílového fondu, přijde vám výpis nebo na internetu se podíváte a zjistíte, dobře, investoval jsem tam 10 000 korun, teď je tam 12 300, to se mi líbí, vyberu to. A dáte příkaz k proplacení, k prodeji, a abyste zinkasovali finanční prostředky, tak podílový fond má na to 10 dní. A za 10 dní se ten kurz může mnohem změnit. To znamená, že v podstatě nevíte, za kolik prodáváte. Je to přibližné. Jo? Jak jsem říkal, řekněme, budete tam mít třeba 12 300 korun a najednou vám přijde na účet třeba jenom 11 900. Je to možné. U podílových fondů toto je možné. A nebo taky může přijít třeba 12 600, protože ten kurz se za ten týden třeba ještě posune nahoru. U ETF víte přesně, za kolik prodáváte. Jo? A tím, že to je na burze, tak prodáváte okamžitě. To znamená, vím, že prodávám za 1000 korun a 1000 korun inkasuju. Protože ETF se obchodují na burze v čase od 9:30 do 16. U nás je to posunuté o 8 hodin, protože tohle mluvím o newyorském čase. Protože zatím v Čechách rozhodně žádné společnosti, které by nabízely ETF, nejsou, takže se musíme pohlídnout za oceán. Takže s podílovými fondy tam se dá investovat, do ETF můžete investovat, plus můžete obchodovat. To je navíc. Takže cena toho podílového listu jedenkrát denně, cena ETF se mění během každodenního obchodování. Rozdíl je u minimálních investic. Na investici do podílového fondu vám stačí 500 korun. Na to, abyste začali investovat do podílového fondu, vám opravdu stačí 500 korun. U ETF tam potřebujete trochu víc, aby to dávalo víc smysl, protože zase nekupujete podílový list, ale akcie, to vysvětlím ještě, tak tím pádem potřebujete víc peněz, abyste nakoupili aspoň několik akcí, aby to mělo nějaký smysl. A plus minus si myslím, že kdybyste chtěli začít investovat do ETF, tak potřebujete nějakých 30 000 korun. Ideálně třeba 50, samozřejmě lepší 100, ale myslím si, že takových 20-30 tisíc aspoň by to chtělo, abyste mohli začít u ETF. Do podílového fondu, pokud byste chtěli investovat do podílového fondu, už jsem o tom mluvil v tom předchozím videu, tak investujete prostřednictvím investiční společnosti, která spravuje podílový fond. U ETF potřebujete mít brokera, to znamená obchodníka s cennými papíry, v Čechách je to třeba FIO a je spousta dalších, pokud byste chtěli investovat do ETF. To znamená, i ten rozdíl je jiný. Rozdíl je, a to je obrovská výhoda, oproti podílovým fondům je poplatek. Jestliže bychom se bavili o investicích do akcií, to znamená akciový podílový fond, tak zaplatíte 5% vstupní poplatek. A u ETF se dostanete do 1%. To je obrovský rozdíl, protože jestliže vezmete, že chcete zainvestovat 100 000 korun a na to, abyste zainvestovali 100 000 do podílového fondu, to potřebujete přes 105 000 korun. Že 5% půjde investiční společnosti jako administrativní náklady. U ETF vám na to stačí prostě 101 000 korun. To je obrovský rozdíl. A dostáváme se k tomu nejdůležitějšímu. Podílový fond už z toho názvu podílový fond vystavuje podílové listy. To znamená, ta investice, řekněme, že prostě podílový fond dá dohromady třeba 100 milionů korun a řekne se, rozdělíme to na třeba 10 milionů po 1000 korunách. To znamená, jeden podílový list bude mít 1000 korun hodnotu. A teď vy, kdybyste si zainvestovali 1000 korun, tak budete mít jeden podílový list. Ale kdybyste si zainvestovali třeba 700 korun, tak budete mít 0,7 podílového listu. To znamená, do podílových fondů investujete vždycky konkrétní částku a získáváte přesně přepočtenou část podílového listu. U ETF toto nejde, protože ETF místo podílových listů vydávají akcie, se kterými, jak jsem říkal, se obchoduje. A
tyto akcie vždycky mají nějakou hodnotu. Jestliže ta akcie má hodnotu třeba dneska $200, tak vy potřebujete $200 krát, řekněme 25,50, abyste mohli koupit jednu akcii. To znamená, je to třeba něco přes 5 000 korun, že kdybyste měli volných 6 000 korun, které byste chtěli zainvestovat, tak a koupíte jednu akcii, tak koupíte jednu akcii za, řekněme, 5500 korun a 500 korun vám zůstane na účtu. Ta 500 korun se nezainvestuje. To znamená, kupujete vždy celou akcii. Tady kupujete za celý váš investovaný obnos určitou část, klidně desetinu, klidně 0,2 podílového listu. U akcí vždycky kupujete 1, 10, 100, 1000 akcí, prostě vždycky celé akcie. To znamená, potřebujete dát dohromady obnos, který je roven hodnotě té akcie celé. Nikoliv, že byste si koupili prostě 0,7 jedné akcie. To nejde. Vždycky musíte celou akcii. Já doufám, že jsem v tom globále na nic nezapomněl. Pokud rozumíte podílovým fondům, ETF není, nebo respektive ETF pochopíte velice stejně. Krátké shrnutí, podílové fondy vydávají podílové listy, ETF vydávají akcie. Podílové listy se ohodnocují jedenkrát denně, s akciemi se obchoduje od 10:30 do 16. hodiny. Stejně tak jako v podílových fondech ETF také investují do mnoha firem a získáváte diverzifikované portfolio v podstatě se stejnou oblastí. Když budete chtít investovat do podílových fondů, které investují do zlata, najdete ETF, které investuje do zlata. Když chcete podílový fond, který investuje do farmaceutického průmyslu, najdete ETF, které investuje do farmaceutického průmyslu. Je to stejné. Velký rozdíl je, že potřebujete více peněz, ale menší poplatky a je to už takový o level výš. Pokud investujete do podílových fondů, možná zkuste investovat i do ETF, protože mně se ETF hodně líbí, ale to neznamená, že bych neměl žádné investice v podílových fondech. Je to takové spíš doplnění a oproti podílovým fondům si troufám tvrdit, je to takový o level výš, protože podílové fondy to je prostě pro tu širokou masu. Nechci říkat, že to je pro investování pro hloupé, ale i prostě úplně obyčejný člověk, musí to být postaveno tak, aby to pochopil a aby do toho mohl investovat i ten úplně obyčejný člověk. ETF už je o tom, že už do toho trošičku vidíte a že už jakoby sami do toho chcete šťárat a už jakoby se v tom trošičku orientujete. To znamená, není to úplně pro každého. Podílové fondy se dá říct, že to je úplně pro každého. ETF už ne. Takže myslím, že jsem na nic nezapomněl. Pokud ano, tak můžeme doplnit třeba v dalším videu. Díky za pozornost a přeji vám krásný den.